8, 7, 6, 5, 4. Tak start se nám podařil. Renata trošku zaspala na startu, ale já věřím tomu, že to velmi rychle dožene. Tak všichni jezdci úspěšně se zapsali při průjezdu smyčkou. Na konci rovinky o prvenství bojuje Sabina Petrů a teď nevím, jestli je to Rostia nebo Michal. Michal to je, takže s Michalem Jandejskou. Renča Positioning after 1 minute. Position zhruba tak 5 1, metrů za 2, nima, position ale myslím, že 2, stahuje. 5, position 3, Na 1, čtvrtém místě position je Míša 4, Beránek, 3, na pátém místě se teď dostal 5, Jarda. 6, position 6, 4. Je Rostia Procházka. Teď chyba vedoucího jezdce na sjezdu ze stěny a využívá toho Petru Sabina, která trošku podjela. Renata se málem před něj taky dostala, ale jejímu útoku se ubránil. Teď jsme viděli další Michalovu chybu a Renata se sice před něj dostala, ale v zápětí to hned vrátil, takže Michal znovu na druhém místě. Renča třetí, Positioning after 2 o čtvrtý minutes. místo bojuje Position Míša 1, Beránek 2, position 2, 5, s position Rostou 3, Procházkou. 1, position 4, 3. Není to úplně